Můžu na tom mluvit? No a tak to jsem ráda, že nemusíš měnit práci teda, protože to si myslím, že teď to bude... Já to si byl včera darovat tu krev. Asi si uvědomila, víš, že jsou některé věci prostě... Jsou spokojení. No brása to ví, jsou... Protože měla strach, že by... Protože... Nahrazen. Vlastně dal jsem tomu ty fialové, tak jdu, tyjo, tak to je hustý. No, a... Bába 70 let, asi tam jde už. Lepkou.